Jmenuji se Martin Košťál, jsem stavař. Plánuji a řídím projekty. V profesním životě jsem zaměřený spíše na výkon a plnění úkolů. Nikdy by mě nenapadlo, že se stanu součástí dobrovolnické organizace Trežíro. S Trežíro, dobrovolnickou organizací, která se zabývá úklidem ve veřejném prostoru, jsem začínal během covidu, který zavřel lidi doma. Dostatek volného času, zrušené kulturní akce a omezený pohyb venku v lidech přirozeně vypudil touhu něco dělat. Na první úklidy nám jich přišlo minimum, ale po krátké době i 20 až 30, což byl pro nás razantní skok. Nejen v Plzni, totiž nebylo výjimkou, že na akce kromě organizátora nikdo nepřišel. Při organizování úklidů využívám své zkušenosti s řízením staveb. Asi jako každému, i mně se stalo, že jsem vyhořel a přestal jsem cítit potřebu organizovat další akce. Naštěstí mě z letargie vytrhlo přátelství se skvělým týmem okolo Trežíru v Plzni. Radost mi dělají náhodná setkání s lidmi z úklidů, které potkávám ve městě a zdravíme se s pikleneckým pohledem. Nabíjí mě i různé formy spolupráce s dalšími neziskovkami, studenty, univerzitou nebo s firmami. Zkuste být dobrovolníkem v jakékoliv oblasti. Má to smysl.